Takže dámy a pánové, já vás vítám a půjdeme na to. Teď si tady ještě zkusíme nastavit na 2.4. Takže jsem sám zvědavý, jak se to bude chovat, anebo ještě máme 5.8. Jo, aha, zelený je stabilní a červená je už. No, tak zkusíme teda na 2.4. Jo. A jdeme na to. OK, tak vyrážíme. Take off. Home point updated. Tak. Tak jo, jdem se proletět, dámy a pánové. Jdeme na to. To by mohlo stačit a ještě kamera. Jo, 5005 to by mohlo stačit a ještě tady jedno nastavení EV. Jsem nevěděl. Aha, jo, takže čím víc plus, tím víc je to světlejší. To by asi mohlo být, nebo dáme na nulu. A můžeme malinko přidat, dáme plus 3. Tak jo, letíme. Jsme v normál modu. A jsem zvědavý, jaký bude ten dolet. Je to nádhera. Nic by nám nemělo bránit, nic tady není. Nic vysokého, takže úplná paráda. A pojedeme čistě jenom rovnou vzdušnou čarou. A jsem zvědavý, jak daleko doletíme. Jsme teda na 2.4, 2,4 GHz a jsem na to zvědavý, je to prostě test, vlastně max range a jsem na to zvědavý. Tak tady už jsme vlastně už za obcí, tady jezdí vláček směr Valašské Mezříči. Mám tady krásné hřiště, je to paráda. A jsem zvědavý i na baterii, protože je to fakt zajímavé, že by to mělo vydržet aspoň 25 minut. Tak uvidíme, kam dnes doletíme. Jsem na to sám zvědavý. Ještě na chvilku zastavíme. Tak. Tak co to tu máme? Já tam nic nevidí, nevadí, ale chci ještě je tohle pořešit. No, těch 6000 by mohlo být dobré. To vypadá dobře. Tak jo, tak jdeme dál. Uvidíme. Krásné lesy. Jinak jsem dojel sem na kole, takže byla parádička, tyjo. Za pár minutek úplně super. Jsem zrady, co skrývá tento les. Tyjo, signál zatím skoro plný. Můžeme klidně zpomalit. Říkám, jde v normál modu. Tyjo, tady to vypadá nějaká propast. Ďáblová propast. Tak kilometr a půl bude. Stále se držíme. Tak jsem na to zvědavý.
No, oni říkají, že není dřevo. I dřeva je dost. No, už jsme pěkně daleko. To je ta nádhera. A už se nám trošku... Takže zpomalím, já už vidím, že... Aha, už nám to naskočilo. Můžeme zkusit ještě do výš. 60, dáme 70 metrů. Tak. Mně připadne, že čím člověk je výš, tak tím máme lepší signál. No, ale vidíte, lidičky, už jsme hodně daleko. Topový záběr, je to nádhera. Krásná příroda České republiky. Půjdeme pomalinku. Tak to je neuvěření, dámy a páni. Ty kráso, 2 kilometry pryč a stále letíme. Malinko vypadl signál, teďka nám to malinko hapruje, hele, zpomalíme. No vidíte, tady už máme 3 čárky. Dáme si nemá. A se pojďme na tu rychlost. No to nám stačí. Takhle pomalinko v klidu kvůli signálu proletíme. To je prostě nádhera. Ty stromy snad nemají víc jak 70 metrů. Tohle je k neuvěření, dámy a pánové. Opravdu nádhera. To je nějaký soukromý, nevím. Tak, ale tady půjdeme asi ještě výš. Připadám, že jsme nízko. Nechci nic riskovat. Tak. No a stále signál máme vynikající. Na 2/4, no tak já jsem to dořekl. Dobře, ještě půjdem nahoru. Tady už to vypadá mnohem výš, pozor, pozor, pozor. Tady strom vpravo, to není dobré, pojďme nahoru. Jo, to není dobrý. Ještě můžem. Maximálně těch 120 metrů. Tak, můžeme klidně do boku, jo, ale určitě se rozhlídnem. To je nádhera. Dobře. Tak jo, jdeme ještě dál. Ale už mám slabý signál. Tak tady už se obávám, že by se mohli i narazit. Tady už se mi to nelíbí. Ale... Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
Aha. Return to home. OK, tak už se vrací. Jo, a tady máte, toto jsem nevěděl, tady je psané, jak dlouho trvá, než on se vrátí zpátky. Jo, nějaký, a vidíte, takže on automaticky vypočítal. Jo, tohle je bomba, to jsem fakt nevěděl. To jsem se dozvěděl dnes a je to super, jako tohle je opravdu bomba, jo. Vy máte přesně napsané, za jakou dobu on se vrátil, že by měl být ještě malinko by něco mělo zůstat. Tak tohle je nádhera. Takže kolik jsme měli, skoro 2,5 km. No, tak to jako není úplně nejlepší. No, ale je to skrze baterky, jo. Jako viděli jste, že ještě bychom mohli letět dále. Jinak tímto zdravím DigiWatch Remixe. A tady možná ještě na nulu jenom. No, tak to je škoda. Ale já věřím, že by to ještě letělo dál, jo. Že bychom dali ty 3 km 4. A na té 2/4 nádhera. Ještě bych zkusil potom na 5/8 ty krásné lidičky, ale je to ten neskutečný pocit tohle. To je takovou obrovskou vzdálenost, prostě drona nevidíte vůbec. Prostě ten dron nejde vidět, jo. Ještě k tomu je všude barvy, jo, takže tam prostě to je masakr. To je krása. No to zbrže to proti slunku. Takže musíme trošku kameru dolů. Ono to vždycky pípá, to pípání nevím, jestli jde vypnout. Tady mám tam informace o signálu. Satelity, že? Jo, signál je silný. Tady zase můžeme rozkliknout, jak dlouho ještě bude trvat vlastně dojezd, takže vidíte, že tam je víc jak 9 minut a nám stačí 7 minut něco, takže by nám to mohlo vyjít. Jo, koukám, že se to přeplo do normál modu, že to běží víc jak 20 km hodině. No, je to nádhera. Musím si ještě pohrát s tím nastavení toho. Tak. A jo, to doletí, už máme necelý kilometr, jede to fakt rychle. Jako, já si myslím, že to bude dříve, jak za ten čas, co je tam psaný. Si myslím, že asi určitě. To je krása. A signál máme krásný. Jinak mám objednané vlastně yoga antény, takže jsem na to velice zvědavý, ale na to si budeme se ještě počkat. To je JZD po levé straně. Jsme ve 120 metrech, jo, takže jsme dohodně vysoko, takže úplně v klidu, tady není nic, co by nám bránilo. Kdyby nám to spadlo a tam už můžete vidět, když se podíváte rovně, tak v takovém, je tam taková odbočka, tam stojím já. No tak ono to dojde ještě dříve, než je psané. Takže je tam ještě rezerva, hodně. Jo, vidíte, tady mám, vidíte, tam stojím přesně, tam. Už bych ho měl vidět, slyším ho, jo, už ho vidím, nádhera. Taková jenom černá tečka. Tak, stůj, kam letíš? Dobré, se ustal, a jsem zdravý. Landing. A jo, možná to vyjde přímo na ten, na tu silnici tady, asfaltku. Tak přistáváme, dámy a pánové. A vidíte, stihli jsme to ještě dříve. Tak to je nádhera. Vidíte, teď na vás mávám, ahoj.
No, ale je trošku hodně mimo, takže to budu muset zastavit. Tak. Nic se neděje, vidíte, tady je moje kolo. Jsme upgradeovali. Ale stojí to za to. Tak. Aha, my jsme tramvaj jde na zpátečku. Tak a půjdeme dolů. Tentokrát přistaneme. Ježiš, zase ti ptáci tady, to je neskutečné. Jo, dobré. Ptáčci tady, ty krása těch tady je, těch ptáčků. Masakr. Landing. Tak, zde vidíte moje kolo. Nádhera. A tímto bych to ukončil. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem. Já si myslím zajímavé video. Chtěl jsem vyzkoušet to pásmo. A dáme další let a vyzkoušíme 5.8. 5,8 GHz. Takže uvidíme se příštím videu. Můžete zanechat odběr, like a komentář. Zatím ahoj a mějte se krásně a fajn. Čau, čau.